Možná jste zaregistrovali kauzu, jak seniorka se svým Mercedesem vyjela do výlohy a já jsem si říkala, jejda, jak se to mohlo stát. No a pak otevřu Blesk a tam opilá řidička v Čeladné vyjela na chodník, smetla dívky a odešla. A já jsem si zamyslela nad tím, co všechno jsou schopni udělat opilí lidé. Takže strojvedoucí měl v krvi 2,8 promile, nezastavoval a v hlášení cestujícím nadával na práci. Tak já nevím, co řeší. Já mít 2,8 promile v krvi a být furt schopná pracovat, tak to je podle mě výhra. Opilá žena se snažila odletět na Koštěti, skončila na záchytce. Tak konec dubna se blíží, že jo? Opilá furie terorizovala známého, pozvali na návštěvu a 3 dny se jí nemohl zbavit. A já normálně, mě napadá jedna holka, která to mohla být. No ale nic, pojďme dál. Opilá matka z Brna tahala malé dítě po barech. No, ať si děcko zvyká, že není herna jako herna. Horší byl teda podtitulek, protože tam bylo dopsané: vyčerpaný chlapec musel ráno do školy. No, chudák malej. Opilý mladík v polských Katovicích ukradl tramvaj a jezdil s ní po městě a nabíral cestující. To je náhodou jako hezký, mně to přijde super, mě kolikrát tramvaj jak zabouchne před nosem. A tady pán prej zastavoval i mimo zastávky. No a pak, že chlast dělá z lidí z růdy.